Den opět velmi rychle utekl. Já vás, milí diváci, vítám u pořadu Bible pro dnešek. Procházíme Markovým evangeliem. Minule jsme se zabývali 14. kapitolou a dnes pokročíme do kapitoly předposlední, tedy 15. Je to kapitola velmi smutná, v mnoha ohledech bolestivá, ale přesto je nedílnou součástí Ježíšova příběhu a, a, a nezbytným předpokladem k tomu, aby evangelium bylo skutečně dobrou zprávou o naší záchraně. V centru dění totiž bude Ježíšova smrt na kříži. Tak jako každý týden v tomto čtvrtletí, i dnes je se mnou ve studiu teolog, kazatel Olda Svoboda. Oldřichu, vítej. Pěkný den, děkuji za pozvání. Čeká nás dnes 15. kapitola. A tak já přečtu e, několik veršů, verš 20. až 23. v této kapitole e, na úvod. Pak ho vedli ven, aby ho ukřižovali. Cestou přinutili nějakého Šimona z Kyrény, otce Aleksandrova a Rufova, který šel z venkova, aby mu nesl kříž. A přivedli ho na místo zvané Golgota, což v překladu znamená lepka. Dávali mu víno okořeněné mirhou, On je však nepřijal. Celá ta dramatická scéna ukřižování zdánlivě začíná takovou bezvýznamnou epizodou, a člověk si řekne, proč to tam je, to jako, co je na tom důležitého, no tak co, tak mu někdo pomohl s křížem. Dá se, dá se říci, proč tam Marek tady tu událost zařadil, proč ji vnímal jako důležitou. Protože bez ní by ten příběh dával pořád dobrý smysl. No jasně. Já tady podezírám Marka z velkého úmyslu. Já se musím přiznat, já mám rád v Biblii takové trošku tajuplné postavy, které jsou zmiňovány okrajově, protože častokrát, když si člověk trošku pohraje s biblickým textem ve smyslu, že si dá dohromady souvislosti, trošku až detektivním způsobem, se objeví velmi zajímavé, obrazy těch postav, které se tam objevují. A tady si myslím, že to dává smysl. Mm -hmm. e, tam by stačilo říct, že tam byl nějaký člověk, který se jim obrazně řečeno připletl do cesty a oni ho donutili, aby Ježíši na chvíli pomohl. Jenže Marek, když to vypráví, je až překvapivě specifický. On mm -hmm. mluví, že to byl nějaký Šimon z Kyrény, otec Alexandra a Rufa, který šel zrovna z Venkova, přicházel do Jeruzaléma. Mm -hmm. Což je spousta detailů, které asi nejsou náhodné. Jmenoval se Šimon, což by odkazovalo na to, že to je hebrejské jméno, hmm. že ten člověk byl žid svým vyznáním, svým původem, byť byl z Kyrény. Což je, kdybychom to převedli do dnešního zeměpisu Severní Afrika, východní část současné Líbie. Hmm. Takže asi žid, který žil možná už jeho rodina po generace, e, někde v tom rozptýlení v diaspoře, ale nyní tady je. A to, co je zajímavé, že tam dodá Marek zvláštní detail. Mimochodem, byl to tatínek Alexandra Arufa. A podle mě takový detail ve vyprávění dává smysl pouze tehdy, pokud písatel předpokládá, že čtenáři vědí, o kom je řeč. Hmm. Jak bych tím chtěl naznačit, možná nevíte mnoho o Šimonovi, ale mimochodem, určitě budete znát jeho kluky. A teď si říkáme, jak by je mohli znát? A my jsme už o tom společně mluvili, že z největší pravděpodobností, a dokládá to i stará církevní tradice, když Marek píše toto vyprávění o Ježíši na základě svědectví pravděpodobně apoštola Petra, tak ho směřuje do římského prostředí. Podle mnohých i přímo chce oslovit i římské společenství křesťanů, aby i je utvrdil ve víře, aby oni se mohli sdílet s dalšími římany. Jako tím chtěl naznačit, hele, Nevědí náhodou o, o ní čtenáři v Římě něco o těchto dvou mladých mužích, kteří se jmenují Alexandr a Rufus? A je to velmi pravděpodobné, že vědí. Protože když budeme číst Bibli dál, tak zjistíme, že Marek není jediný, který píše své pojednání o Kristu římským křesťanům. Je to také apoštol Pavel. Který bude psát v závěru své aktivní služby, svého života, svůj dopis římským křesťanům. A to, co mě zaujalo a co mi přišlo naprosto neuvěřitelné, je, že úplně v poslední kapitole, kterou čtenáři často přeskakují, má celou řadu pozdravů. A mezi těmi pozdravy se pak ve verši 13. objeví malá drobnost, kdy říká: Pozdravujte také Rufa, vyvoleného v pánu, a jeho matku, která i mě byla matkou. Zánlivě vám do lidé přeskočí. Ale on píše do Říma později a říká a ve vašem římském prostředí je bratr Rufus, kterého bych byl rád, abyste ho pozdravovali. Pokud je to pravda, pak je zajímavé, že Marek píše, že onen Šimon, onen muž, který tehdy se připletl možná poprvé Ježíši do cesty, pravděpodobně Něco silného prožil při tomto setkání. A pokud to není zhoda jmen, a já si to úplně za sebe nemyslím, pak by to najednou nám odkrylo úžasný příběh, že tohle setkání onoho Šimona s Ježíšem tehdy změnilo naprosto jeho život. A že se pravděpodobně rozhodl nakonec stát se také Ježíšovým následovníkem, stát se křesťanem. A nejenom on, ale přivedl k tomu celou svou rodinu. A pak bychom četli, že o několik let později jeden z jeho zmíněných synů, Alexandra Rufus, Rufus, byl pilířem římského sboru. A nejenom on, ale dokonce Šimonova manželka, jejíž jméno ani neznáme. A poštol Pavel říká, i ona o mě jakožto o apoštola pečovala jako o vlastního. A tak bychom tu nakonec možná měli příběh celé rodiny, která prožila zásadní změnu v životě, Protože setkání, kdy jejich tatínek se jednoho dne potkal na cestě na Golgotu s Ježíšem, změnilo život nejenom jeho, ale všech jeho blízkých. Což je něco úžasného. Možná tohle muselo být silné svědectví pro čtenáře Evangelia v Římě, hmm. že setkání s Ježíšem mění životy, jak jim to mohli dosvědčit lidé v jejich vlastní komunitě. Hmm. Tak pojďme číst dál, protože ten příběh pokračuje. 24. Ukřižovali ho a rozdělili si jeho šaty. Losovali o ně, co si kdo vezme. Bylo devět hodin, když ho ukřižovali. Jeho provinění oznamoval nápis. Král Židů. S ním ukřižovali dva povstalce, jednoho po jeho pravici a druhého po levici. Tak se naplnilo písmo. Byl započten mezi zločince. Kolem doucí ho uráželi, potřásali hlavou a říkali... Ty, který chceš zbořit chrám a ve třech dnech jej postavit, zachraň sám sebe a sestup z kříže. Podobně se mu mezi sebou posmívali velekněží spolu se zákonníky. Říkali, jiné zachránil, sám sebe zachránit nemůže. Ať nyní se stoupí z kříže ten mesiáš, král izraelský, abychom to viděli a uvěřili. Tupili ho i ti, kteří byli ukřižováni spolu s ním. To Ježíšovo ukřižování samo o sobě je naprosto děsivý. Víme, hmm. že ta smrt byla neskutečně krutá. Ale Marek přidává ještě další detaily o tom, že se mu řada lidí vysmívala. A o to to muselo být horší a, a, zaznívá tam ta výzva. Sily opravdu mesiáš, tak udělej zázrak, se stup z kříže a uvěříme ti. Proč to Ježíš neudělal? To je pro mě jedna z největších otázek. Kdykoliv čtu tenhle text, tak mi automaticky naskakuje to slovní spojení známé největší pokušení Ježíše Krista. Některé lidové představy jeho největší pokušení spojují se vším jiným, včetně krásných žen, ale já si domnívám, že největší pokušení pro něho byla přesně tahle výzva. Hmm. Pro mě ani pro tebe by to nebylo až tak velké pokušení, protože kdyby nás přibyli na kříž, můžeme si myslet cokoliv, můžeme mít jakékoliv touhy, ale prostě ty hřeby nám nedovolí stejně nic. Hmm. To, co mi přijde děsivé a úžasné zároveň na tom příběhu, že Ježíš tu moc měl. Hmm. Kdykoliv stačilo by jediné rozhodnutí, stačila by vteřina, ty hřeby by vyletěly, On by se stoupil a udělal by tam jasný pořádek. Ukázal by všem, kdo je tady pánem, na koho si to odvážili vstáhnout ruce a mohl být z jeho pohledu klid. A já si domnívám, že to bylo přesně to, po čem dokonce satan toužil nejvíce. My jsme společně četli vlastně celý ten Ježíšův příběh od začátku postupně v Markovu evangeliu a jiní evangelisté ho vypráví podobně. A Marek mluví podobně, jako ostatní evangelice, o Ježíšově pokušení, že byl na poušti, byl pokoušen. A evangelia se zhodují na tom, že Satan v tom, těch prvních pokušeních argumentoval tím, ty jsi přece boží syn, ty jsi přece ten nejvyšší, přece si nenecháš takové věci líbit, chovej se jako ten král, proč by se sponížoval kvůli těm lidem, kteří ti o to stejně nestojí. Tohle muselo být pro Ježíše silné pokušení. Ježíš nebojoval s pokušením hřešit ve smyslu dělat špatné věci, ubližovat někomu. Ale bojovat určitě s tím má tohle smysl. Nikdo mi o to nestojí. Já jsem král ve smíru. Takhle mě tady ponižují. A dokonce, i když Ježíš o tom mluvil, nejenom, že ho satan pokoušel a říkal, přece pokud si boží syn, tak... Do tohohle nepůjdeš. Ale pak mu vlastní učedníci říkají, to nikdy nedovolíme, do toho nepůjdeš. A já jsem přesvědčený, že v téhle chvíli, kdy Ježíš ví, že to je jediná cesta, jak nás zachránit, a je na kříži, tak v té chvíli i Satan, který nějakým způsobem tam musí být přítomný téhle scéně, ví, že teď všechno prohrál. A podobně v téhle chvíli zaznívá satanovo, zoufalé volání. A je to ozvěna toho volání na poušti. Tak jestliže jsi syn Boží, znovu stejná věta, tak si tohle přece nemůžeš nechat líbit. Se stup z kříže udělej s těmi lidmi krátký proces, zlikviduje a budeš znovu králem. Satan totiž ví, že tohle je poslední šance. Kdyby tohle Ježíš udělal, Satan vítězí, my jsme prohráli, protože. Pro nás už nebude žádná naděje. A právě proto, že to Ježíš ví, tak na to nepřistoupí. A to je to, za co ho asi nejvíc obdivuju. Kdy dokáže projevit svoji lásku, která zachraňuje, navzdory tomu, že mu ostatní plivou do tváře, kříčí na něho, nestojíme ti o to nikdo. A on ví, že kdyby to mělo smysl pro jednoho člověka, tak to udělá. A to je něco neuvěřitelného. ten druhý text je od verše 33. Když bylo poledne, nastala tma po celé zemi až do tří hodin. O třetí hodině zvolal Ježíš mocným hlasem Eloj, Eloj, lema bachtány. Což přeloženo znamená Bože můj, Bože můj, proč si mě opustil? Když to uslyšeli, říkali někteří z těch, kdo stáli okolo, hle, volá Eliáše. Kdo si pak odběhl, namočil houbu v octě, nabodl jí na bodlí na a dával mu píce slovy počkejte, uvidíme, přijde ho Eliáš sejmout. Ale Ježíš vydal mocný hlas a skonal. Tu se chrámová opona roztrhla v půli od zhora až dolu. A když uviděl setník, který stál před ním, že takto skonal, řekl, ten člověk byl opravdu syn boží. Ten Ježíšův smutný příběh vrcholí tím zvoláním. Bože můj, bože můj, proč jsi mě opustil? <kly> a mnozí křesťané si vlastně kladli také tuto otázku: proč? Mm. Proč? Co k tomu můžeme říct? A možná nejen křesťané, naši mm. předchůdci ve víře židovské a mnozí jiní lidé. To je asi jedna z těch nejtěžších otázek. Nevím přesně, nebo. Často v našich životech asi nevíme, nerozumíme. Mnoho teologů dospělo k závěru, že když si člověk klade tyhle otázky, pane muže, kde jsi, když to bolí, když prožíváme trápení, tak někdy jedinou, ani ne tak odpovědí, ale jediným, co lze konstatovat, je, že Ježíš to zažil také. Když říkají, že je přesně tam, kde byl, když Ježíš volal, můj otče, proč si mě opustil. Asi nemáme všechny odpovědi. Nicméně jedna věc je zřejmá. To, že Ježíš umírá, není to, že umírá jako kdokoliv jiný, jako kterýkoliv jiný zločinec. E, to, že umírá v důsledku ukřižování. Naopak, římský voják se musí konstatovat, jako zkušený kat, tohle není normální. Ten člověk nezemřel standardně na důsledky popravy. Tady muselo hmm. být něco jiného. A teologové se domnívají, že to, co prožívá Ježíš, je něco, co později kniha Zjevení nazve druhou smrtí. Tedy smrtí, která je důsledkem toho, že hříšník a Bůh se od sebe oddělí, protože svat Boží svatost a hřích nemohou fungovat v těsném kontaktu. Hmm. A možná tohle Ježíš vyjadřuje, když bere na sebe všechny ty hříchy, kde vyznává, od já vím, že hříchy a ty nemohou být spolu nikdy. To je neslučitelné, proto lidé by neměli žádnou jinou ani naději a místo nás je ochotný prožít, tohle oddělení, které by jinak nakonec čekalo každého z nás, hmm. kdyby to Ježíš nepřijal na sebe. Hmm. Ale pro mě je tam ještě jeden aspekt, který je sice bolestivý, ale stejně tak pozitivní, protože i ten první je vlastně pozitivní, že Ježíš prožívá to, co bychom jinak nakonec museli prožít i my. A to je, a celý celé to Markovo vyprávění, dokonce celá ta perikopa, celá kapitola je záměrně vyprávěná a mnozí to tam vidí, že mnoho veršů je převzato tak, že je to vlastně ozvěna starozákonního textu 22. žalmu. Nejenom to zvolání, bože můj, bože můj, proč si mě opustil, kterým vlastně začíná žalm 22., ale vlastně celý ten příběh žalmisty v tom žalmu a celý příběh, celá perikopa, jako mu pořád cituje, Různé části, to, jak se mu vysmívají, jak mu říkají: Pokud je Bůh na tvé straně, ať ti pomůže. Tohle všechno jsou citáty z 22. žalmu. A já ten žal mám velice rád, mm -hmm. protože Ježíš se ji je evidentně modlí. A mm -hmm. nemodlí se jenom ten jeho začátek, Bože můj, proč jsi mi opustil. Ale Ježíš dobře ví, jak ten žalm pokračuje. Protože když bychom četli žalm 22., tak je tam nejdřív to volání: Proč necítím Bože tvou blízkost? Proč tohle všechno přišlo? bolí to, nebuď mi vzdálený. A to, co je úžasné, že ten žalm 22. pak vrcholí tím, protože ono to zní zdálivě beznadějně. A ten žalm 22 ve verši 22 vrcholí tím, a ty jsi mi odpověděl. Ty jsi mě v tom nakonec nenechal. Přestože jsem to necítil, byl si se mnou. A když jsem volal, neukryl si svou, svou tvář, slyšel z mě. Je zajímavé, že to cituje nakonec i list židům, v páté kapitole, kdy je řečeno, že Bůh slyšel Kristovo volání na kříži a nenechal jej v tom. Byl s tím. A tohle pro mě vyjadřuje tu nádhernou naději, že to Ježíšovo volání není jenom beznaděj. Ano, vyjadřuje tu bolest, co působí hřích, ale zároveň vyjadřuje přes ten žálm naději, že tohle je boží cesta, která nakonec bude mít úžasný happy end a přinese velkou záchranu. Hmm. Um. Nakonec tedy Ježíš umírá a tam je zvláštní situace, kdy tedy ten římský, římský voják, je tam napsáno setník, který asi velitel eh, nějaké stovky tedy vojáků, tak eh, reaguje prohlášením, ten člověk byl opravdu syn Boží. Eh, co podle tebe jej k tomu vedlo a co ho tak udivilo? Opět taková další okrajová postava, o které víme podobně málo jako o Šimonu z Kyrény. Tady nevím, zda jsme schopni detektivní prací se dopátrat mnoha informací o něm. Ale když tu ten text, když sleduji, domnívám se, že pravděpodobně to není úplně první setkání s Ježíšem, že by ho nikdy neviděl. Už protože Ježíš, že jeho působení bylo veřejně známé v Jeruzalémě i jinde. A domnívám se, že tak jak o něm věděli velmi dobře místní židé, hluboce věřící, tak ani Římanům a místním vojákům nemohlo uniknout, co se tam v té zemi děje. Protože na tohle oni byli velmi citliví, jestli je tam nějaký politický problém, jestli se bouří davy, jestli je tam nějaká postava, která zavdává příčinu, aby musela vládní moc zasáhnout. Pro mě je pravděpodobné, že musel už aspoň zpovzdálí něco o Ježíši vědět, možná sledovat, ale domnívám se, že rozhodně musel sledovat minimálně ten proces, který se konal. Jako voják do toho musel být zatažen. A přemýšlím, co vlastně viděl. Čeho všeho byl světkem? Byl světkem toho, jak Ježíše vedli? Jak zatímco jiní zuřili, řvali, nadávali všem vojákům? Ježíš se choval jinak? Byl svědkem toho, když byl Ježíš u výslechu? byl jako voják svědkem toho, když Ježíš na cestě, na popraviště ještě povzbuzuje ostatní, místo toho, aby litoval jenom sám sebe. Byl svědkem toho, že jim Ježíš nenadával. Byl svědkem toho, jak se modlil za své nepřátele. I v té chvíli, i za ty, kteří se mu vysmívali a ublížovali. Tohle pro něho muselo být velice silné. A pokud si to dal dohromady a teď si to spojíme i s tím, že Římané očekávali velké hrdiny, pravděpodobně mu najednou došlo, že tohle je větší hrdina, než jakého kdy v celém římském světě a kultuře potkal. A proto možná to jeho překvapivé vyznání. Nikoho takového jsem ještě nepotkal. Hmm. Je zajímavé, že toto vyznání, o kterém se teďka bavíme, tak zaznamenal pouze Marek, že Matouš, Lukáš ani Jan to vlastně hmm. nezmiňují. Proč to, proč to, pro Marka bylo tak důležité? My už jsme o tom mluvili, že Marek směřuje to své evangelium, aby představil Ježíše co nejsilněji právě lidem, kteří žili v římském prostředí. A použije k tomu celou řadu takových literárních pomůcek, včetně jedné, které se někdy říká v odborném světě inkluzio, a to je, že věci jakoby dá do závorky, že to čím se začíná, tím se také končí. A když jsme, a to už je řada týdnů, pokud si naši diváci a posluchači ještě vzpomenou, když jsme začínali úplně prvním textem, tak na začátku se snažili římským čtenářům představit Ježíše jako syna Božího. Protože pro Římany tohle byl pojem, ke kterému vzhlíželi. Měli ho sice v tom svém pohanském světě spojený často s těmi velkými hrdiny, s vůdci, někdy s císařem. A k tomu vzhlíželi, že to jsou ti, kteří přináší evangelium, dobrou zprávu, kteří mohou změnit naše životy. A je zajímavé, že tím začne a úplně na konci se k tomu vrátí a řekne: Vidíte, chtěl jsem vám představit Ježíše jako jedinečného Božího syna. A nejenom o tom byli přesvědčeni Židé, ale pokud vám říkám, že i vy jako Římané jej můžete takto přijmout, tak je jedinečné, že na konci Ježíšovy služby na vrcholu to byl váš kolega Krajan, Říman, římský voják, který když. Pochopil něco o Ježíši, tak řekl: Tohle skutečně musí být Boží syn. A myslím, že to mělo být obrovské pozvání pro ně. Hmm. Že to není mesiáži, židů jen. Hmm. Že i tak otrlý chlap, jako byl tento voják, říman, který jim čtenářům byl velmi blízký, vlastně byl jeden z nich, dokázal rozpoznat, že tento muž, tento hrdina je někým, kdo přesahuje všechny ty které znal ze své kultury, ze svého světa. Že to je někdo, kdo by mohl být nakonec i jeho osobním hrdinou a jeho zachráncem. Hmm. Oldo, já ti za dnešní téma děkuju. Děkuji ti, že jsi byl ochoten přijet sem a sdílet s námi myšlenky a že jsi věnoval čas přípravě pro mě to byla velká přednost, protože jsme narazili na ty asi nejkrásnější texty z celého Evangelia. Děkuji za to. Za týden se uvidíme na poslední to tomto čtvrtletí. Ať se ti daří. Díky. Dnes jsme se dívali na některé texty v 15. kapitole a to, co tam bylo hodně silné, bylo to, jak s Ježíšem jednali, jak Ježíše pokoušeli, a to, jak Ježíš obstál a obstál proto, že jsme pro něho byli tak drazí, že chtěl a toužil potom, aby jsme mohli být zachráněni. Možná mnozí z nás v životě pro už prožíváme také nejrůznější pokušení. Možná nás štve soused, možná se odehrává něco v rodině a máme pokušení něco říct, něco nehezkého udělat. Myslím, že Ježíš je v tomto pro nás úžasnou inspirací. Když budeme mít živý vztah s naším Bohem, tak i v těchto pokušeních obstojíme a budeme dělat Pánu Bohu čest. Těší mě, že i dnes jste s námi byli v tom našem předposledním tématu tohoto čtvrtletí. Za týden se uvidíme naposledy, ale vy samozřejmě můžete stále využívat mailovou adresu Bible pro dnešek zavináč, .cz, abyste nám napsali, abyste napsali našemu hostu, Rádi mu vaše dotazy e, předáme a budeme se těšit u dalšího dílu i za týden. Ať vás Pán Bůh provází. Mějte se hezky.